Zdravím, tady je Honza. Dneska se budeme opět věnovat tady tomu velkému smrku. Je teďka na videu docela často, ale já tady mám jednu techniku, kterou bych vám chtěl ukázat a potřebuji z něho sundat dráty a trošku ho začistit. A říkal jsem si, že by to pro vás mohlo být zajímavé. Dneska se totiž budeme bavit o zaštipování. V angličtině je ten termín, kdybyste si to chtěli najít, kdybyste si chtěli najít lépe zpracovaná videa nebo lepší naučné kanály, tak v angličtině se tomu říká pinching. A já vám teďka zkusím vysvětlit, za jakým účelem a případně jak tady tuto metodu nebo techniku použít. Zaštipování používáme na mladých výhoncích, které se začínají krásně prodlužovat a případně na pupenech. Druhý stromů, které z této techniky mohou opravdu významně těžit, jsou hlavně smrky, potom borovice. U borovic bych možná používal tuto techniku pouze na ty druhy, které mají pouze jeden obrost ročně, a také na javory. Tato technika je velice jednoduchá a velice rychlá. Jedná se o to, že my vezmeme nový výhonek, který se prodlužuje, a v nějaké části ho prostě jenom utrhneme. Jednoduše prsty prostě utrhneme. Nemusíme stříhat, nepřistříhneme žádné jehličí, pěkně vytrhneme kousek té prodlužující se větvičky pryč. A kdy je vlastně vhodné tuto techniku použít? A kdy zase naopak není? Já bych nezaštipoval bych strom, u kterého to opravdu není potřeba. A není to potřeba v případě, že ten strom posílá sílu rovnoměrně do všech větví, takže vy v podstatě nevidíte rozdíl mezi těmi větvemi. Všechny obrůstají plně, krásně, a jde na první pohled vidět, že strom do těch větví posílá sílu. Pokud ale na stromu je nějaká větev, do které ten strom posílá většinu síly, a vedle toho jsou větvičky, které jsou slabé nebo trošku skomírající, nebo prostě nemají té síly viditelně dost, tak potom můžeme použít tuto metodu, kdy my v podstatě zaštípneme konce na těch opravdu silných větví tak, aby ten strom následně poslal tu sílu do těch slabších větviček. Spousta pěstitelů tady tuto metodu používá na to, aby zkrátil délku jednotlivých větviček, protože se hodně třeba prodlužují, mají opravdu velké mezery mezi pupeny, a oni tímto chtějí udělat kompaktnější vzrůst a tím pádem zaštipují. Jasně, každý si může se stromkama dělat, co chce, ale já si myslím, že to není, neměla by to být ta primární myšlenka, proč zaštipovat. Já si myslím, že pokud ten strom je plně silný a opravdu obrůstá nádherně všude, tak není nutné zaštípat. Protože tím, že zaštípneme nějaký kousek větvičky, tak zbavíme ten strom nějakého listí, případně jehličí, které skrze fotosyntézu tvoří cukry a škrob, a v podstatě dodávají tomu stromu energii. To znamená, pokud vy máte opravdu nádherný zdravý strom, který posílá rovnoměrně sílu do všech větví a v podstatě celý ho oškubete, tak ho taky připravíte o možnost tvořit dostatek energie pro svůj vzrůst a můžete ho tady v tomto omezovat, a někdy to může být i trošku nebezpečné. A jaká je vlastně ta myšlenka za tím vším? Když máme stromek, který posílá většinu síly do nějaké jedné větve, která se opravdu velice prodlužuje, a já zaštípnu ty konce větviček nebo konce těch nových obrostů, tak tomu stromu dávám jasně najevo, že tudy cesta nepovede a on může přesunout zbytek té energie do těch slabších větviček, které následně můžou obrůst, a vytvoří se pěkná rovnováha, pěkný balanc v tom stromu a ve větvích a v různých úrovních, třeba i výškových, protože některé stromy samozřejmě posílají většinu energie do vyšších pater a některé zase do těch nižších. Takže podle mě osobně by hlavní motivací, proč vlastně zaštipovat, by měla být otázka vzhledu toho stromu. Vzhledu z toho stromu v těch intencích, že my chceme, aby ten strom byl krásně silný ve všech směrech a nepotřebujeme některé obrosty, které se moc vytahují v podstatě pryč z těch zón, kde my tu zeleň potřebujeme. A také touto metodou můžeme už teďka z jara vyštípat některé pupeny nebo některé obrosty, které se moc větví a posílají hodně síly do jedné kulovité struktury, kterou třeba úplně nepotřebujeme a kde je v podstatě ten strom velice hustý a následně by tam nešlo dost sluníčka. Takže si řekněme, pokud by třeba tady tento smrk posílal sílu tady do této větve, která je přímo u mě, a tady se prodlužovaly velké dlouhé nové výhony,
tak by byly za prvé mimo ten design toho stromu, tak jak já ho chci prostě kompaktně to jehličí pěkně v těch mráčcích, nebo jak tomu říct, tak já bych tady mohl zaštípnout ty dlouhé výhonky a ten stromek by poslal tu sílu dále do toho stromu tak, aby rovnoměrně obrůstal. Další motivací, proč zaštípovat, může být i potřeba nových pupenů někde dále na starém dřevě směrem ke kmeni. Ano, asi to funguje takto. Není to jediná metoda, která vám tady k tomuto dopomůže, ale samozřejmě pokud budete zaštípovat, tak je velká pravděpodobnost, že se objeví nějaké obrosty dále po tom stromku. Ale to je úplně stejné, jako když potom prostříháváme stromek a zbavujeme se některých větviček prostě na tom vnějším okraji, tak samozřejmě ten strom, jak posílá dál sílu do té větve, tak se začnou objevovat i pupeny, které jsou dále po těch primárních věcí, až případně i na kmeni. Takže pro mě tři úkoly hlavní dneska je lehce zaštípnout něco, to si ukážeme v detailu určitě, sundat dráty a také zastříhat nebo odstranit větvičky, které na první pohled prostě skomírají, jsou suché, jsou mrtvé. A já začnu zaštipováním a začišťováním, až nakonec sundám dráty, protože pokud já teďka sundám dráty, tak je možné, že se mě ty větvičky začnou vracet do nějakých původních poloh, třeba ještě nejsou úplně připravené mít nastálo tady tento nový tvar, ale co jsem se díval, tak některé dráty už se pomaličku začínají zařezávat do těch větviček, takže je určitě vhodná doba to sundat, teďka ten strom bude razantně růst. Takže já udělám všechny ty práce, které jsem zmiňoval a následně někdy během podzimu asi ten strom předrátuji znova na zimu tak, jak budu potřebovat. Na této větvi se můžeme podívat, že opravdu velice silně obroustá směrem ven a zároveň trošku dovnitř tady ke kmeni. A jak to vlastně provedeme? Tady se můžete podívat na dlouhý výhonek, který může mít nějaké 2-3 cm. Bohužel už se plně otevřelo jehličí, to znamená, už je téměř po ideální době, kdy to dělat. Ale v podstatě vezmu mezi palec a ukazovák a prostě polovinu takhle, nebo polovinu, třetinu, dvě třetiny takhle uštipnu a můžu zahodit. A takhle pokračuji dál na všech výhonkách, u kterých tady toto potřebuji. A takto budu pokračovat po celém stromu, všude, kde je to potřeba, tak zaštípnu nějaké výhonky, uvidíme, kolik toho bude, možná něco tady na vrcholu, protože to obrůstá poměrně razantně, uvidíme, k čemu se dostaneme. Já mám zaštípáno v podstatě všechno, co jsem chtěl. Co ještě důležité ohledně tady toho procesu? Jsou některé výrůstky, které v podstatě spěchají. To znamená, že dostávají nejvíc energie z celého stromu. Takže já tady tento proces můžu opakovat několikrát. Můžu to zopakovat zase třeba za pár dní, za týden, s tím, jak se začnou prodlužovat další výhonky. Protože já jsem teďka něco zatrhal, takže ten strom si řekl, pozor, tudy cesta nepovede, pošlu tu sílu do jiných výhonků a já v podstatě můžu takhle postupně jít od těch nejsilnějších až po ty nejslabší větvičky v průběhu času, s tím, že na těch nejslabších větvičkách pravděpodobně všechno nechám, tam nebudu nic zaštípat, protože tam právě potřebuji, aby ten strom poslal sílu, takže bych byl blázen, kdybych právě tam zaštípal. Takže já postupně budu zaštípovat ty nejsilnější části stromu, a dostanu se až do toho bodu, kdy si řeknu OK, takhle už je to fajn, takhle je perfektní, že ten strom obrostl a takhle ho nechám, aby byl co nejzdravější, aby nazbíral zase co nejvíc energie přes vegetační období. V tuto chvíli můžu vzít nůžky a začít prostříhávat některé části suché nebo opravdu velice slabé, které na tom stromku nemají co dělat a stejně by museli jít dřív nebo později pryč. A udělám to právě teďka, protože když to mám pěkně zadrátovaný, tak do toho stromku jde hezky vidět.
V tuhle chvíli nebudu řešit třeba konkurující větvičky. Třeba tady je větvička, kterou můžete vidět, že jde přes tady tuhle další větev. Ale já ji v tuhle chvíli nebudu stříhat s tím, že mi zavazí, protože ten strom na podzim celý předrátují a je možné, že ta orientace té větvičky půjde úplně jinam. To znamená, já se zaměřím pouze tady na ty slabé výhonky. Samozřejmě musíte být trošku opatrní, protože mohli byste se zbavit větvičky, u které je nějaký spící pupen, který se tady tímto procesem vlastně probudí. Třeba tato větvička vypadá, že úplně skomírá a z největší pravděpodobností ano, ale je možné, že se tady někde vytvoří krásný pupen a že tam vyraší nové obrosty, takže já ji zatím nechám. A takhle můžu začistit celý strom opravdu většinou od větviček, které jsou opravdu mrtvé nebo už tam není šance, že by tam vznikly nové obrosty. Možná na tom stromku ještě nějaký ždibce na odstranění zůstaly, ale většina už je pryč, takže já můžu začít sundávat drát. A když sundáváme drát, tak tomu přistupujeme stejně, jako když ho namotáváme. To znamená, držíme si vždycky tu větvičku raději a postupně, no to odmotávání, sundávání drátu je určitě rychlejší než namotávání, takže já pevně věřím, že tady nestrávím celý den na tom, ale musíme být opatrní a zrovna vždycky, když najdeme ještě nějaký kousek na zastříhnutí, tak ho můžeme odstranit. Celý tento proces mám hotov. Nezapomeňte na pár věcí. Zaštipování je určitě jarní aktivita, samozřejmě. To je jedna věc. Druhá věc, sundávejte dráty z těch stromků, protože já jsem tady tenhle stromek tvaroval loni někdy v září, tuším. A zatímco na malých větvičkách to bylo v pohodě ty dráty, tak na větších větvích ty tlustší dráty už se pomalu ne, že zařezávaly, ale už pomaličku svírali tu větev tak akorát, kdy byl nejvyšší čas ty dráty sundat. Samozřejmě můžete se podívat, že spousta těch větví se trošku vrátila do nějakého původního tvaru, který měli před tím tvarováním, ale to už je prostě bonsajový proces. Bonsaj není nikdy hotová, bonsaj tvarujeme v podstatě celý život a bonsaj je hotová, až když uschne a ten stromek zemře. Do té doby musíme neustále tvarovat, protože samozřejmě stromek roste, musíme neustále drátovat, stříhat a dělat všechny práce, které jsou potřebné. Já už si teďka někdy ve volné chvíli můžu dodělat některé džiny, které jsem ještě neudělal, protože jsem chtěl ty větvičky prvně trošku natvarovat a dát jim tvar. S těma jsem spokojen. Musím říct, že tady ty suché větvičky nebo ty, které byly ustříhnuté, tak drží tvar poměrně dobře, takže já můžu dodělat džiny a nechám ho snad až do podzimu odpočívat, budu ho pěkně hnojit.
dám ho pěkně na sluníčko, aby se mu dařilo, musím ho sem tam otáčet, to je taky velice důležitá věc, aby to slunce šlo rovnoměrně v průběhu roku na všechny strany a nebyly některé strany toho stromku zakryté, protože pak by se jim nemuselo tolik dařit. Příští týden už by měl vyjít první díl takového miniseriálu o tvorbě zahradního jezírka své pomocí. Na to se moc těším, protože to je jeden asi z největších projektů teďka určitě za poslední dobu, co já mám. Doufám, že to bude zajímavé a doufám, že vám přinesu nějaké informace, které se by se vám mohly hodit. Ale každopádně, kdybyste se teďka v neděli nudili, tak stejně jako minulý týden vás zvu na zápas amerického fotbalu mezi námi, to znamená Brno Alligators a týmem Bila Raiders. Je to skvělý tým, má úžasnou organizaci, neuvěřitelný coaching staff. Jsou teďka, vyhráli všechny tři zápasy, které zatím hráli, takže jsou na vrcholu tabulky. Bude to opravdu velice napínavé, si myslím, a těžké drama. Takže pokud se někdo budete v neděli nudit, tuším, že to je od 3 hodin zase na hřišti Rugby Bystrc v Brně. Takže když tak si na Facebooku najdete potřebnou událost nebo si najdete Brno Alligators a tam se určitě dozvíte všechny potřebné informace. Kdybyste se tam náhodou někdo stavili, tak dejte vědět nebo se za mnou potom zastavte. Já jsem ten člověk s číslem 78. Takže mějte se krásně. Užijte si víkend, já doufám, že ta zima teďka, co semka přišla na 2 týdny, už konečně mizí, o víkendu by mělo být hezky, na rozdíl od minulého víkendu, takže snad budete moct dělat spoustu práce a snad si i krásně odpočnete. Takže ať se daří.